srovnat, tak ti dám rajč. Budem muset asi nějakým rajčem trošku. Jsou ještě dvě, ne? Jo, to chceš takhle na spojač. Jo, tak to je akorát na tři. Ještě tak vem ten rejč taky, Pavle. A namířil jsi to akorát druhým směrem. Jak to? Na mě! Děláš časozběrný dokument? Já dělám časozběrný dokument, kde bych taky byl. Víš, jako když jsi takhle normálně venku a kecáš, tak je to dobře. Tak ale odpovídá to situaci, ne? To se tady v květnu panovala. Asi jo, no tady je. Tady jsou samý nástrahy. Já jsem ti chtěl volat, aby si odstranil tady tyhle ty různý ty matrakuře, jak jsem tady měl a teda jezdil. Není mu zvyklý teda. Začal kašlat dneska, jak bláze. Teda taky trošku pokašlával, ale jako ještě to šlo. Ale jinak nevypadá, že by mu jako něco. Nevypadá, ale prostě to táhne z toho. Mama,
To je jednoduchý princip a jako... Nahrávám. No tak něco říkej taky. To je něco strašně moudrýho. Tak co, Pavle, jak se máš? No to víš, Ondřej. Klárka nepřijela. Jde to. A jak se máš ty, Ondřej? No tak, tak to jde, musí to jít. No. A co programování? No, programování, no, stojí to. Stojí to za prd. Má teda tři nápadnice, musí. No co v tom C-čku teda? C-čku jsem toho moc nenapsal, ale hlavně, že se školím. Hlavně, jestli máš nějaký certifikát. Jo, mám už dva, mám je v šuplíku, asi si je pověsím. To, to by si směl, vyvěsit. No, co cukrovar? Cukrovar vaří cukr. Aha. Jak jsme sem jeli, tak jsme viděli, jak... jak čemu? Tak ta sex nějak se to ještě drží. No. Tak už pojď, Tomášku. Tak jo, tak to už by stačilo možná. Tak ahoj. No když je to moc dlouhý, tak se na to nedá koukat. Ještě, že to nesmazal. Tak to stopni už. Už to stopni. No, vy to se taky vypravujete celou věc. To musím totiž Jiříku nejdřív zapnout. Hele, my se loučíme. Vy prostě to nahlásíte, že ahoj. Vypadnete a ahoj. Pak tady člověk stojí jak... Půl hodiny jsme. No, no. Tak to nejsi, jdeš na vás. To aby byl na sluníčku. Ježíš, to je ani tady, ani tam. Jiříčka mám tady pod kontrolou. Ahoj, tak to je dobrý. Hele, tak ahoj, díky moc. Tak ahoj. To já koukám, tak čau. To je o metr širší, než jak to bývalo. Ahoj. A jdu počí. Zmoučnatě. Za 14 dnů. A pak se rozpíznou z takový ple. Prostě to můžeš vyhodit. Ano. To jsou takový ty, co přijalová. Pojď si pro granu. Točili dole z Dobrovici. Dívej, dívej. Dívej. Ale nech toho, Davide. Řekneš, Alešku, řekneš nám něco? Teď tě zajímá ta kamera. Víc. Koukali jste se na ty stromečky, Alešku? Jo. A nazbírali jsme ty kaštánky? Ha. Ne, po mě vždycky fascinuje. Je, je, je. No řekni, půjdeme do plíšku. Řekni, rošťárnu provedeme. Rošťárnu spolu provedeme. Že provedeme rošťárnu. Takhle vys- Tak jo.